co říct, odlítáme, 45 dní uteklo jako voda. Tajsko za náma letošní. Jsme si užili posledních pár nocí v hotelu s bazénem, sice to teda bylo na Khao San Road, kde jako je hodně rušno v noci. To jsme sice věděli, ale to, co se dělo poslední noc, to jsme fakt nečekali. Ani špunty do uší nestačily. Teď si tady vystojíme tuhle tu frontu a jdem do letadla. Je by zima. Baba rybu.